V této kapitole si řekněme, co to je usměrňování zlomků. Usměrňování zlomku je postup, který znamená odstranění odmocniny ze jmenovatele zlomku. Je totiž dobrým zvykem uvádět zlomky tak, aby ve jmenovateli neměly odmocniny. Vycházíme z toho, že když zlomek rozšíříme dalším zlomkem různým od nuly, který má v čitateli i jmenovateli stejné číslo nebo výraz, tak se jeho hodnota nezmění. Což vidíme na tomto příkladě. Máme zlomek 2/3 a tento zlomek, když vynásobíme číslem v čitateli a ve jmenovateli stejným, to znamená v tomto případě 5, dostáváme 10/15 a to, když zkrátíme, dostáváme zase 2/3. A to je přesně to, že pokud zlomek rozšíříme a pak ho zase zkrátíme, tak se ten zlomek nemění. Toho využijeme také právě při usměrňování zlomku. Hledáme číslo nebo výraz, kterým musíme rozšířit zlomek, abychom odstranili ze jmenovatele odmocninu. Uvidíme, že je to v podstatě velmi jednoduché. Máme zlomek 4/odmocnina ze 2 a my se té odmocniny ze 2 potřebujeme zbavit. No a zbavíme se ji jednoduše tak, že celý zlomek rozšíříme právě touto hodnotou ve jmenovateli, tou stejnou odmocninou. Takže čitatele i jmenovatele vynásobíme odmocninou ze 2. No ale protože odmocnina ze 2 krát odmocnina ze 2 je odmocnina ze 2 na druhou, a tedy 2, dosáhli jsme přesně toho, čeho jsme chtěli. Takže výsledkem nebo mezivýsledkem je tento výraz 4 odmocniny ze 2 lomeno 2 a po vykrácení dostáváme výsledek 2 odmocniny ze 2. Máme příklad 2/odmocnina ze 3 plus 1 a naším cílem je zlomek usměrnit, to znamená odstranit ze jmenovatele odmocninu. Jak budeme postupovat? V tomto případě použijeme nám známý vzorec a na druhou minus b na druhou. To je vzorec, který se dá rozložit na součin dvou závorek a plus b krát a minus b. No a toho my právě využijeme a zlomek rozšíříme výrazem odmocnina ze 3 minus 1. Čeho tím dosáhneme? Jestliže totiž vynásobíme odmocnina ze 3 plus 1 krát odmocnina ze 3 minus 1, tak podle vzorce dostáváme výsledek 3 minus 1. A to je přesně to, co potřebujeme. Odstranili jsme totiž odmocninu ze jmenovatele. Výsledek pak vypadá takto. V čitateli je 2 krát odmocnina ze 3 minus 1 a ve jmenovateli je 2. A když zkrátíme, dostáváme konečný výsledek odmocnina ze 3 minus 1. A ještě podobný příklad 28/odmocnina ze 14 minus odmocnina z 10. Budeme postupovat úplně stejně, to znamená, že zlomek budeme rozšiřovat, tentokrát výrazem odmocnina ze 14 plus odmocnina z 10. To nám pomůže k tomu, že se skutečně ve jmenovateli zbavíme odmocnin, protože odmocnina ze 14 minus odmocnina z 10 krát odmocnina ze 14 plus odmocnina z 10 se rovná 14 minus 10. V čitateli tedy máme 28 krát odmocnina ze 14 plus odmocnina z 10 a ve jmenovateli máme 14 minus 10. Zase po úpravě můžeme zlomek ještě zkrátit a dostáváme konečný výsledek 7 krát odmocnina ze 14 plus odmocnina z 10.
Další příklad, odmocnina z a plus odmocnina z b lomeno odmocnina z a minus odmocnina z b. Uplatníme v podstatě úplně stejný postup. Cílem je odstranit odmocninu z a odmocninu z b, takže celý zlomek budeme rozšiřovat výrazem odmocnina z a plus odmocnina z b. Opět využíváme náš známý vzorec a na druhou minus b na druhou. A dostáváme se k následujícímu mezivýsledku. Vidíme, že v čitateli máme výraz odmocnina z a plus odmocnina z b to celé na druhou, takže to umocníme a dostáváme výsledek příkladu a plus 2 odmocniny z ab plus b lomeno a minus b. A zlomek máme usměrněn. Ještě bychom samozřejmě měli uvést podmínky řešení. Za prvé číslo pod odmocninou nesmí být záporné, což znamená, že a i b musí být větší nebo rovno nule. A za druhé ve jmenovateli nesmí být nula, takže musí platit, že a je různé od b. Teď se podívejme ještě na složitější příklad. Někdy musíme zlomek rozšiřovat i opakovaně. Máme příklad 3 lomeno odmocnina ze 2 minus odmocnina z 5. Budeme tedy rozšiřovat zlomek opakovaně. Nejprve rozšíříme zlomek výrazem odmocnina ze 2 minus odmocnina z 5, čímž se zbavíme té, řekněme, vnější odmocniny. Dostáváme totiž výraz 2 minus odmocnina z 5 pod odmocninou to celé na druhou a to je 2 minus odmocnina z 5, to je tedy první mezivýsledek, ale vidíme, že nám zbývá ve jmenovateli ještě jedna odmocnina, takže zase využijeme ten náš známý vzorec a na druhou minus b na druhou a zlomek znovu rozšíříme a to tentokrát výrazem 2 plus odmocnina z 5. No a tím se zbavíme i té druhé odmocniny, takže když příklad dopočítáme, tak dostáváme tento výsledek.